Brazilské jiu-jitsu je brazilské bojové umění a úpolový sport, který se vyvinul z juda. Tento druh sportu patří k nejúspěšnějším bojovým stylům současnosti a silnou základnu má i v Hradci Králové. My jsme Delta Gym, cvičíme brazilské jiu-jitsu, což je vlastně bojové umění, které se zaměřuje na práci se soupeřem na zemi, dostat se na zem a na té zemi vlastně s tím soupeřem i s těžším, větším, silnějším dokázat ho spacifikovat nebo ho nějakým způsobem vlastně minimálně přejít a kontrolovat. Fungujeme vlastně 5. rokem, před 3 měsíci jsme slavili 5. výročí a s tím, že vlastně v tuhletu chvíli už máme přes 100 členů, 2 skupiny dětí, 2 skupiny dospělých a cvičíme vlastně každý den od pondělí do pátku. Klub má na svém kontě už řadu úspěchů, například juniorského mistra České republiky, 2 mistry České republiky mezi dospělými a dokonce i mistra Evropy. Soutěžní klání ale bere vedení klubu spíše jako doplněk cvičení. Hlavním cílem klubu je všeobecná pohybová průprava a cesta k pravidelnému pohybu. Nejmladším cvičencům je 5 let, takže vlastně děti můžou začít od 5 let. Nejstarším cvičencem je Jarda, kterému je 52 let a který začínal v nějakých 48. A zrovna je to jeden z těch cvičenců, který má můj obrovský obdiv, protože začínal vlastně ve chvíli, kdy nebyl schopen vlastně ani dokončit rozcvičku. Vlastně z toho sedového zaměstnání celý život jezdil autem, tak v půlce rozcvičky prostě si šel sednout a musel to vydýchat a dneska je schopen tady s náma třeba hodinu se aktivně prát. Takže obrovský respekt a to je přesně to, co nás jako trenéry strašně nabíjí. Věkové rozpětí cvičenců je tedy velké a být úspěšný v tomto druhu sportu má svoje specifika. Podle mě je důležitý jako být vytrvalej a hlavně jako hodně na sobě pracovat, protože je to hlavně o tom opakování, to dělat stále a stále dokola. A vlastně čím víc to člověk dělá, tím jakoby tomu pak dělá precizněji a tím je pak větší šance úspěchu. Pro rozlišení zkušeností a pro motivaci cvičenců existuje v brazilském jiu-jitsu systém páskování, který má původ v judu. Nejdříve je 5 druhů barevných pásků a pak následují černé pásky s celkem 10 stupni. Na rozdíl od většiny bojových sportů se nový stupeň neuděluje zkouškami, ale rozhoduje o tom trenér na základě zkušeností jedince. V úvahu se také bere, jak dlouho daný člověk cvičí a jak často jeho dovednosti a celkové nasazení. Do budoucna má Hradecký klub jasné vize. Máme takovou velkou vizi, že třeba do 4-5 let bychom rádi zvětšili prostory, které máme, protože už narážíme na ty kapacity, že se občas nevejdeme a buď to je jako vize rozšíření stávajících prostor, nebo úplně jako nové prostory, kde by jsme dokázali vlastně zabezpečit ten komfort pro cvičence odpovídající prostě velikosti toho klubu.